Šlápněm do toho! Skluz! Jedem! Jedem! Běžte, já vás doženu! Milátka. Zatracený krám! Vítajte v krámu univerzálnym. Co pan šuka? Všetko máme. Kot packový, fazule jantarové, lizáky malinové. Lizáky, ale... Telefon komórkový, amerikánsky. Já nemám... Po něma peniaze. Nevádí, vyměňámi. Vyměňámi. Tak šupnu. Hele... Halo. Svůj starý telefon si přijďte vyměnit raději k nám. Se službou Fresh klidně každý rok. Halo,